Střední škola technická a řemeslná Nový Bydžov. To je kvalitní příprava žáků v oblasti dopravy, opravárenství, automobilového průmyslu, strojírenství, zemědělské prvovýroby, potravinářství a služeb. Škola s dlouholetou tradicí vzdělává v mnoha oborech s výučním listem i s maturitní zkouškou. To vše pro stovky žáků z Královéhradeckého, Libereckého a Středočeského kraje. V současné době máme divizi, dá se říct, automobilních oborů, kde v podstatě vyučujeme obory dopravní prostředky s maturitní zkouškou a obory mechanik, opravář a autoelektrikář s výučním listem. Poté se zaměřujeme na zemědělskou techniku v oboru opravář zemědělských strojů. Zaměřujeme se na elektroobory, což je otázka oboru elektrikář silnoprout. A potom máme jakousi potravinářskou gastronomickou divizi, kde vyučujeme tři obory cukrář, řezník, uzenář a kuchař číšník. Areál školy se nachází v Novém Bydžově, v objektu praktického vyučování v nedalekém Chlumci nad Cidlinou a také v Hlušicích. Právě tam a také v dílenském areálu na Švarcavě v Novém Bydžově probíhá praktická výuka technických oborů. Je tady pneuservis, pracoviště na seřizování světel. Za mnou vidíme učební pomůcku, kterou jsme získali v letošním školním roce od našeho hlavního partnera smluvního pro obor opravář zemědělských strojů a je to Strom Praha, kde žáci třetího ročníku konají kurz na traktory John Deere a žáci nástavbového studia zde konají praktická měření. V prvním až třetím ročníku studia se žákům střídá praxe s teorií a to ve 14-denních cyklech. Kluci se učí vyvažovat pneumatiky, přezouvat pneumatiky, žáci technických oborů se zde střídají po skupinách a pod dozorem mistra tu konají praktickou činnost. Toto pracoviště využíváme hlavně pro obory automechanik, autoelektrikář, nově pojmenováno diagnostik motorových vozidel a vystřídají se zde i žáci oboru opravář zemědělských strojů. Na pracovišti na Švarcavě v Novém Bydžově absolvují praktické vyučování žáci maturitních oborů dopravní prostředky a provozní technika a také učebních oborů elektrikář pro silnoprout a mechanik opravář motorových vozidel. Okolí firmy nás žádají, prosí o šikovný autoelektrikáře, o šikovný automechaniky, jezdí sem na nábory k nám. Kluci mají nejenom všeobecně vzdělávací předměty, ale samozřejmě mají technické předměty, aby ta jejich rozptyl do toho budoucího zaměstnání byl co největší, aby se mohli vybrat nejenom vyloženě v tom automobilovém průmyslu, ale máme tady třeba CAD systémy, že můžou kluci učit se rýsování na počítači, to znamená i nějaké obráběcí firmy, aby věděli ty základy. Velkou přidanou hodnotou vzdělání ve Střední škole technické a řemeslné Nový Bydžov jsou svářecké kurzy a také velmi populární autoškola. V rámci výuky na technických oborech žáci získávají řidičský průkaz skupiny T, B a C, to znamená traktor, osobní automobil a nákladní automobil. Kromě toho školicí středisko řidičů jim zajišťuje možnost získání profesního průkazu řidiče. Žáci mají po vyučení možnost pokračovat ve studiu, a to na nástavbových maturitních oborech školy. My máme v podstatě v současné době nástavbové studium provozní technika, který dělíme na tři školní vzdělávací programy. Dopravní letecká technika, dopravní technika a operátor zemědělské techniky. Budeme otevírat obor technologie potravin. Je to vždycky určeno pro studenty s výučním listem, úspěšné absolventy oborů tříletých. Ti mají možnost právě ve dvouletém studiu dosáhnout maturitní zkoušky. V nástavbovém oboru dopravní a letecká technika se žáci dostanou k reálné výrobě malých letadel a dokonce mají možnost získat pilotní průkaz. Studenti mají možnost dostat pilotní průkaz kategorii UL a dokonce můžeme zajistit i pilotní průkazy kategorii LAPL. To znamená ty první pilotní průkazy, které oni potřebují pro vstup do leteckého života. Škola nabízí žákům a žákyním 9. tříd základních škol několik potravinářských oborů. Jsou jimi kuchař číšník, cukrář a řezník uzenář. Absolventi ve všech potravinářských oborech mají velmi dobré renomé a na trhu práce je po nich velká poptávka. Náš obor kuchař číšník tak vyžaduje dva povinné jazyky, což je anglický jazyk a ruský jazyk. Jazykové znalosti si žáci školy pravidelně rozvíjejí na výjezdech po Evropě, nejčastěji do Německa, ale třeba i do Itálie.
Na jih starého kontinentu s bohatou gastronomií míří často žáci oboru řezník uzenář. Tento obor je tříletý, máme na škole 14-denní cykly, kdy 14 dní jsou žáci na teorii, 14 dní na smluvních provozech a zároveň jsou i žáci na školním provozu, kde máme naši řeznickou prodejnu. Žáci, kteří mají delší cestu do školy ze svého trvalého bydliště, mohou využít velmi hezké ubytování na zámku v Hlušicích. Objekt domova mládeže patří naší škole a poskytujeme zde ubytování a celodenní stravování žákům ze vzdálenějších oblastí. Jsou to žáci až z Orlických hor, na druhé straně zase z Městecka, také žáci z Jičína využívají tuto možnost. Ubytování využívají často i žáci z Trutnovska, Náchodska, Libereckého a Středočeského kraje. Zároveň mohou pro výuku tělesné výchovy a trávení volného času používat velmi kvalitní sportovní zařízení. Máme hřiště na plážový volejbal, který využíváme dost často. Tady máme hřiště ještě na vlastně kopanou, basketbal, hrajeme tady i brembol, i softball a v zimě jezdíme do tělocvičny do Hlušic, která je taky naše a je velice dobře zařízená a prostorná.